Marky, jo, dáš ten špalek. Krásavec. Ty vole. Marky, to se zvědavej. Co na to řeknou, vole, lidi, maníci na internetu. Tak tě budu chtít, vole, do Kanady, vole. Jo. Já ti dávám sekiry do prdele. No, jako zvedni na hlavu a... Jasný! Dál? Máte ještě něco na rozsekání? Rozšípej to úplně. Já už jsem si jeden dál, vole. Čo, na větku, ale se žádný nezbyl. Jak tam kostel nějaký? To byl krásný úder. Byl šolý štráska. No, tak tady už nevím. Tak dej. Nic. Jo, na hlavu to praskne. Nemáš sekiru. Tolika. Bárky, ty vole. Dešťák. Ty píčo, co zrovna? Já mu z druhé strany. Jo. Ty píčo. Ty budeš muset prodat sekiru se dřevem. Drží tu sekirku, ty vole, ne? Je těžký, vole, že to je prostě v prdeli. Vyndej tu sekiru a pust mu to znova. Ale ta sekira je v píči. Nevydržela.